Praze se bude natáčet nový Spider-Man. Black Widow bude mít vlastní film. A krom dalších figurek vám ukážu i jeden ze svých zahraničních autogramů. Jdeme na to! Takže čau všichni, máme tady další video. Psali jste si o recenzi na další figurky. No a protože mně se tak nějak stalo, že na mě nejspíš zapomněli s předplatným, protože koukal jsem na internet a všem už figurky vlastně z předplatného, tedy číslo 18 a 19, Black Widow a Sandman, dorazili a třeba už 24. srpna. My máme 1. září a ke mně se nedostal ještě ani e-mail s tím, že by mi to měli exportovat. No a tak jsem to nechtěl prošvinout, kdyby náhodou mi to nepřišlo a pro jistotu jsem si Black Widow pořídil přímo na stáncích. No a protože se minule líbil unboxing s takovýma těma mýma rovnou reakcema, tak si myslím, že bychom to mohli udělat i dneska, ona je sice přesto vidět, jo. Ale já budu dělat, že jsem ji ještě neviděl. Rovnou to rozbalím a samozřejmě začneme časopisem, že jo, na ten se vrhneme. Ten se mi, musím říct teda, z těch všech časopisů, který jako jsou v tomhletom pořadači, líbí víceméně nejvíc. Super i ten nápis, protože vlastně každý z těch hrdinů mívá nějaký svoje logo. Doctor Strange měl, Spidey samozřejmě má taky, Iron Man. No a překvapilo mě, že i Black Widow může mít stylově napsaný Black Widow. Tady k mému překvapení, a doufám, že i vašemu, je místo Black Widow. Daredevil. Samozřejmě Black Widow je nad ním, ale ona je černá s černým pozadím, jo. Tak je to takový zvláštní. Opět to není plakát, který stojí za to si vystavit, ale věřím tomu, že někomu se může líbit víc než zase jakýkoliv jiný. Kdo to sbíráte, určitě dejte like, odběr a já vám budu servírovat svoje figurky a třeba vás bude zajímat můj názor na ně. Každopádně teď se podíváme na Black Widow. Ano, konečně se na ní podíváme. A já musím říct, že na první pohled je Widow lesklá, má skvělou barvu, vlastně černou, jo, ale opravdu není to tam matná, je lesklá, což je překvapivý oproti ostatním figurkám. A nepochybně bude taky dost křehká, protože je hubeňoučká, myslím si, že v porovnání s ostatníma i docela malinká. A ta pistol je úplně jak když máte takový ty klasický akční figurky, že jo, tak k tomu máte tu pistol, ale tady ta bude o něco křehčí. Black Widow se mi líbí. Na to, jak jsem si říkal, když jsem na ní koukal na internetu, že tu si asi nepořídím, protože nevypadá tak dobře, tak už z principu, že je to Widow, tak jsem si ji samozřejmě pořídil a myslím si, že vůbec nejsem zklamaný, protože ta figurka je fakt hezká. Dokonce mám i to štěstí, že je opravdu pěkně promakaná, zase ji vidíte v detailu. Má docela dobře i tvarovaný nohy, zadek. A opravdu barevně je skvěle udělaná, takže s Black Widow jako figurkou jsem opravdu naprosto spokojený. Já mám Black Widow vůbec rád i ve filmech. Poprvé jsem, myslím, objevila v Iron Manovi 2, ale mně se celkově úplně nejvíc ze všech filmů stejně líbila v návratu 1. Avengera v Kapitánovi Amerikovi. Vlastně jmenuje se to Captain America Winter Soldier a do češtiny to je Kapitán Amerika návrat 1. Avengera. Možná je to proto, aby se tam nepletli dva názvy, protože potom ten, kdo to nezná, tak by na to vůbec třeba do kina nešel. Ale my, co to známe a co jsme fanoušci Marvelu, tak samozřejmě do kina půjdeme na všechno. A troufnu si říct, nebo doufám, že jednou i přímo na film samostatný Black Widow, protože tam se ukáže její minulost, předpokládám, že to bude jakoby spíš flashback a byl bych za to i radši, protože vlastně Natasha Romanoff nemá nikde v žádném tom filmu úplně tu svoji minulost odhalenou. Jako dá se z toho asi něco málo pochopit, že ona byla vycvičená špionka, že jo, agentka, odstřelovačka, snajperka, ale myslím si, že nikde není úplně totálně poznat, jako jo, takhle to bylo, tohle se stalo a proto ona je taková, jaká je. Ona, mimochodem, já jsem si to zjistil na internetu, ona má i schopnosti, o kterých jsem vlastně vůbec nevěděl, protože ve filmu třeba nejsou až tolik stvárněný. Ona má nadlidskou sílu, nadlidsky vyvinutý smysly, psychickou odolnost, což se asi poznat dá, zpomalené stárnutí. Tak to doufám, že se s tím poperou i filmaři, když náhodou jim Scarlett potom jako zestárne. By the way, já jsem slíbil, že ukážu kromě figurek i podpis. No a mně se to hodí teďko, nebo hodí, já si to vždycky udělám tak, aby se mi to hodilo, jo. Ale
z Kapitána Ameriky, bohužel teda ne z návratu prvního Avengera, ale z prvního dílu. Tak tam je takový jako sluha, takový strážce toho, jo. No a to je samozřejmě David Bradley, Argus Filch z Harryho Pottera, no a já se můžu pyšnit tím, že od něj mám podepsaný a věnovaný 3 fotky, tak já si myslím, že to stojí za to nezmínit. A vrhneme se na další figurky, ale to už jsou ty starší. Ze starších figurek jsem do tohohle videa vybral 3. Vlastně jdeme po pořadě, že jo? Minule jsme ukázali číslo 5, Thora, 4 Wolverina, a dneska teda číslo 6 a to je Deadpool. Já doufám, že Deadpool se vám líbí, že Deadpoola máte rádi, protože já docela jo. A proto jsem na sebe sám naštvaný, že ještě jsem vůbec neviděl 2 Deadpoola, ale zase vlastně možná líp, protože já filmy tyhle ty Marvely moc s titulkama nedávám. Mně přijde, že člověk se pak neužije tolik tu akci. Takže já si čekám na dubbing. Prej to i v kině bylo jenom s titulkama, no. Takže na DVDčku už bude dubbing a já doufám, že to bude co nejdřív ke stažení, jo. A pokud ne, tak si to koupím na tom DVDčku. Figurka Deadpool je luxusně promakaná. Mně se strašně líbí. Je opravdu skvěle promakaný. Myslím si, že teda jako je dost křehkej, že kdykoliv bych na něj blbě šáhnul, tak můžu meč ulomit. Nebo tady vzadu pistol, brokovnici asi. Jo, myslím si, že to asi můžu ulomit, ale jediný, co se mi na něm moc nelíbí, tak jsou boty. Zase uvidíte ho v detailu, takže i boty, na ty vám udělám speciální záběr, jo. Deadpool jako figurka se mi moc líbí, jako film samozřejmě taky. Mrzí mě, že jsem neviděl 2, to je všechno, co bych k tomu asi chtěl říct. Já si ty figurky vždycky takhle ukládám zpátky do těch krabiček, protože jednak nehrozí, že se jim něco stane. Jednak se na ně nebude prášit, tudíž je nebudu muset umýt potom. A třeba bych smil barvu, takže tohle je taková jistota, ale nemám je nikde daný v krabici, jo, nemyslete si, že prostě koupím si to, prostě hodím do krabice a jednou, až budu točit video, tak to vyndám. Ne, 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 jsou tamhle vystavený. No a další figurku, tedy číslo 7, bych asi spíš měl ukázat i s tím, co mi k tomu přišlo, jakože speciál za předplatný. A to je Spider-Man na gotické věži, protože 7 je Green Goblin, tedy zelený skřet. A bohužel on vypadá opravdu jako v komiksech, takže vzhledem k tomu, že já jsem komiksy nikdy moc nečet, tak s tou figurkou nejsem úplně jako spokojený, nejsem úplně nadšený. I když zase chápu, že filmová verze by byla daleko složitější udělat, ale líbí se mi, že zachovali aspoň ty takový ty dýně jeho, bouchací. Kabelka mi přijde teda dost nesmyslná, ale dobře. Figurka je poměrně, když ji vemu teda z těch komiksů, tak je poměrně aspoň propracovaná, takže to je takový jako aspoň plus. Ale spíš než zeleného skřeta, který se mi ve filmu opravdu líbil, tak budu hodnotit tohohle Spidermana. Spiderman byl speciálka, nedá se nijak jinak sehnat než v předplatném. Přijde vám se 3. zásilkou. Ta věž vypadá takhle hrozně dobře, ale ze zadu je to vlastně jenom jako roh baráku, takže není to dodělaný. Což možná jako na škodu není, ale není to vyloženě tak, že byste si to vystavili na stůl, jo. Spider-Man, uvidíte ho v detailu opět, je docela dobře namalovaný, i když není tak dokonalý, jak ta vůbec první figurka z celé série, taky Spider-Man. Na zádech nemá dobře udělanýho toho pavouka a prdel má hranatou, takže posuďte sami, tohle je Spider-Man. No a když už jsme u Spidermana, já jsem na začátku zmínil, a teď to samozřejmě rozkousnu taky, že v Česku se bude natáčet pokračování Spidermana Homecoming. Vy, co už to máte nějak nakoukaný, tak samozřejmě víte, že ten film se bude jmenovat Far From Home, neboli Daleko od domova, což mi přijde takový hrozně paradoxní, jo, v určitý jedničce, protože jednička se jmenovala Homecoming, takže vlastně návrat domů. A teď už to zase udělají jako Daleko od domova, no tak. Netuším, co chtějí natáčet v Praze nebo v Liberci. V Liberci možná tak ještě, ale v Praze? Že by Spider-Man les na Pražský hrad, každopádně. Mě to nevadí, já pokud by byla příležitost, tak strašně rád budu u toho. Pokud nebudete vyloženě kompars, tak si myslím, že ta šance dostat se tam a chytit si Toma Hollanda vůbec neexistuje. Ale jestli se to někomu z vás podaří, hoďte mi to. Do komentářů se nedají dávat fotky, jo?
tak na Facebook. Na Facebook nebo do direktu na Instagram, sledujte nás, jsme Revival Clip života, za ten kanál, odebírejte, házejte lajky, komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau es!